Ceny bytů rostou již třetí kvartál v řadě. Od října platí novinky v povinném ručení. Na co si musí řidiči nově zvyknout? Zářivá inflace pravděpodobně vystřelí až ke 3%. Právě těmto tématům se budeme v následujících minutách věnovat s naším analytikem Petrem Špiritem v pořadu bydlení, který právě začíná. V říjnu, konkrétně den 1. října, začala Petře platit novela zákona o povinném ručení, která stanovuje nové podmínky pro české řidiče a pro provoz automobilů na silnicích. Ty novinky nejsou nějak, nějak zásadní, ale jedna z nich české řidiče může poněkud překvapit krátové tak od 1. října, jak jsem správně říkal v úvodu, přijde v platnost změna, která přináší obrovskou úpravu v tom, že pokud já budu chtít sjednat pojištění s odpovědností vozidla neboli povinné ručení v ten den, tak v ten den, kdy ho chci sjednat, musím poslat i platbu. Pokud bych tu platbu pozdržel, to znamená, posílal bych ji třeba převodem, tak tím pádem ty peníze se pošlou později na daný účet pojišťovny, tím pádem nabide platnost to povinné ručení, ta smlouva bude platná až v ten den, kdy se pošlou peníze. Můžeme říct si, tím pádem, jako to bylo dřív, že se podepsala smlouva a peníze se poslaly až za 14 dní, toto už není možné. Pokud by k tomu došlo, tak těch 14 dní prakticky eh, automobil nebo daný vůz není pojištěn a pokud bych eh, způsobil nehodu, eh, tu odpovědnost bych musel zaplatit vlastně ve své podstatě ze svých vlastních prostředků. Tudíž toto je velká změna, je tady i eh, plovoucí počátek, Takzvaný, že já se s danou pojišťovnou můžu domluvit, že sice podepíšu k danému datu právě povinné ručení ale mám třeba týden maximálně 14 dní na to, abych poslal platbu. Důležité ale je říci, že těch hluchých 14 dní, pokud nepřijde ta platba do, těch, do toho týdne, do 14 dnů, tak automobil nebo dané vozidlo není stále pojištěno, tudíž platí ta podmínka, jak jsem říkal, kdybych způsobil nehodu, platím vše ze svého. Takže je důležité si pohlídat, kdy chci mít, kdy chci mít ten počátek té smlouvy ohledně nabití platnosti toho Povinného ručení a podle toho, toho k tomu přizpůsobit i tu platbu. Takže zjednodušeně řečeno, to znamená, že povinnost plat, platnost povinného ručení vzniká přijetím platby. Přesně tak. To ale není jediná změna. Toto není jediná změna, můžeme říci, že co se týká zelené karty, dneska už bílé karty, můžeme říci, tak už není potřeba od 1. října ji mít u sebe v automobilu nebo v daném vozidle při silniční kontrole policií, poněvadž už bude ani v digitální podobě, důležité zmínit, protože budeme mít samozřejmě všechny důležité data v evidenci, v online evidenci, kterou při silniční kontrole bude mít policie k dispozici a v reálném čase, pokud mě zastaví a bude mě kontrolovat policie na veřejné komunikaci, tak si zjistí veškeré náležité data, které jsou právě ohledně zelené karty, potažmo tedy pojištění daného vozidla ohledně odpovědnosti, tak jsou k dispozici. Takže toto nemusím mít na paměti, můžu jezdit bez karty, ale důležité je zmínit to, že zelenou kartu, potažmo teda bílou kartu, budu muset mít při sobě, pokud vyjedu za hranice České republiky. Takže pokud budu brouzdat veřejné komunikace, řeknu U okolních států Evropské unie. Tam ještě je důležité tu kartu mít u sebe. Ale pozor, od 1. ledna 2025 přijde platnost i ta novela, nebo ta úprava, že už nemusí mít u sebe ani tu kartu v zahraničí a stačí mít v digitální podobě. A pokud vás tato problematika zajímá, můžete najít nový článek v sekci Blog, které se této tematice věnuje. Bydlení už pravidelně studujeme ceny nemovitostí na českém trhu, Petře, a teď máme k dispozici ceny bytů ze třetí kvartál tohoto roku a z toho z té statistiky vyplývá, že ceny bytů konstantně stoupají což každé čtvrtletí. Jaká je teď aktuální cena průměrného bytu v Česku? Mm -hmm. Tak můžeme říci, že u starších bytů se za poslední období, to znamená za třetí kvartál, zvýšily ceny meziročně průměru v České republice o 13%, což je opravdu vysoké číslo z meziročního pohledu oproti třetímu kvartálu minulého roku. A co se týká mezikvartálního růstu, tak zde máme 8% nárůstu ohledně druhého a třetího kvartálu mezi druhým a třetím kvartálem. Můžeme říci, že tyto čísla jsou opravdu velmi vysoká. V tom druhém kvartále už jsme se dostali v průměru v České republice na tu průměrnou prodejní cenu za metr čtvereční nad 100 tisíc za metr čtvereční u všech bytů, můžeme říci, nejenom u starých. U těch starších bytů jsme se potom dostali v tom třetím kvartále nad nějakých 65 tisíc korun za metr čtvereční, tudíž můžeme zaznamenávat ty růsty ještě dál. Ale protože víme, že se snižují úrokové sazby a to samozřejmě bude tlačit tu poptávku a na cenách nemovitostí se to bude projevovat. Co se týká třeba zdražení u Prahy, tak dneska, co se týká staršího bytu, toho průměrného staršího bytu 70 metrů čtvereční, tak zde ta cena je nějaký 133 tisíc korun za metr čtvereční, což je poměrně dost. Mezikvartálně u Prahy, kdybychom si ji vzali jako příklad, je to nárůst zhruba 3 procentní mezikvartálně, to znamená z druhého na třetí kvartál. Co se týká těch cen v tom druhém kvartálu u průměrných bytů, to znamená jak v novostavbách, tak i v cihle, můžeme říci, tak i v panelovém domě byt, tak ten průměr se dostal nad těch 100 000 korun a průměrný byt 70 metrů čtverečních, tam jsme se dostali s cenou Celou republikově, plošně v celé republice, na nějakých 7,1 milionů korun. A ten nárůst už v tom druhém kvartálu jsme zaznamenali téměř 12%. Takže vidíme, že ty růsty jsou velké. A za ten čtvrtý kvartál, který se dovíme přibližně asi na začátku příštího roku, tak můžeme určitě si od toho slibovat, od těch statistik, že bude tady další nárůst. A nejenom v Praze, ale hlavně jsme zaznamenali velké nárůsty třeba v Ostravě nebo v Plzni, kde jsou ty nárůsty meziročně už v druhém kvartálu třeba na nějakých 15-16%, což jsou extrémní čísla. Myslím si, že se bude pokračovat takto i dále, takže určitě nás ty nová data nepřekvapí. A pokud byste se chystáte koupit byt v Česku, podívejte se na náš web na www.bydli.cz, kde najdete kompletní nabídku. V tomto týdnu vyhlížíme oznámení inflace za měsíc září, Petře, protože to je pro nás časté téma. Pojďme se pustit do té predikce, jaká, jaká, ta hodnota v září vlastně bude. Ta hodnota v srpnu byla na 2,2% a podle ekonomů a odborníků to vypadá, že ta hodnota bude za září poněkud vyšší. Můj osobní typ je 2,7. Jaký je tvůj typ? tak myslím si, tím svým typem si trefil to pásmo, kde by se měla nacházet právě hodnota inflace za září. Mělo by to být mezi 2,5 až 2,9 Je to tak, že to poskočení bude z těch 2,2 z toho srpna. No a co samozřejmě tlačí stále tu inflaci, nebo proč bude vysoká, je to z důvodu hlavně nižší srovnávací základny z minulého roku. Už v září totiž ta srovnávací základna byla mírně nižší protože se nám inflace, míra inflace začala mírně snižovat tady v České republice, tudíž samozřejmě trošičku v tomto to bude zkresleno, byť nám meziměsíčně ty spotřebitelské ceny klesají, ale z tohohle pohledu meziročního tím pádem díky té nižší srovnávací základně bude ta inflace vyšší. co se týká proinflačních faktorů, tak můžeme říci, že i nadále je zde stále, jsou zde stále vysoké ceny v sektoru služeb, i nadále ale máme tady vyšší ceny nájemného zbytu. A pokud se týká, tak máme zde samozřejmě i hlavně vyšší ceny v rámci gastra, poostinství, ubytovacích služeb. Naopak protiinflačně nám v září zapůsobily díky končící sezóně, turistické sezóně, nižší ceny rekreací, nižší ceny dovolených. No a co se týká těch protiinflačních faktorů dalších, tak a, můžeme říci, že se podepisovaly i na té nižší inflaci snižující se ceny pohoných hmot v září, které byly výrazně nižší než v srpnu. No a co se týká potravin, tak ty nám také klesají stále, ale už můžeme říci ne tak rapidně jako doposavať, ale stále můžeme říci, že jsou tím protiinflačním faktorem, ale do konce roku by se ty ceny a, potravin měly snižovat méně, ne tak markantně jako jsme to zaznamenali třeba v té první polovině letošního roku. Takže inflace by se měla mírně zvýšit, ale jak říkám, do pásma 2,5 až 2,9 Petře, já ti děkuji za dnešní komentář ke třem tématům, které jsme vám divákům představili. My vám děkujeme, že se na nás díváte. Uvidíme se opět dalším dílem příští týden.